Ale zase to přičinilo, že dneska se teda omlouvám a já to dám i do videa, že prostě s kameraman zklamal a že jsem nezačal posílat. Ale tak tu golocitku asi popiš aspoň, no, ať to... Tam byl myslím dlouhý balón, Hany to prodloužil, já jsem se ho prsama zpracoval nějaká, nevím, 5 metrů za vápnem a vystřelil jsem toho, spadlo to pod dřeno. No. Všichni mysleli, že ten balón jde pryč, ještě mu dodejme no, a najednou... To je technika, že jo, je to rychle... Jasný. No, jak Ronaldo. Tak využijeme, trefíme, jak si ti byl gol. Jo, byl pěkný, moc mi to povedlo. A Ondra dal první asi, jo? Nedal první? Jo, to byl první, no, úplně. To bude být drahý. Taky to má za moc toho pokud. Mám to mít vítěz, ne, mám to mít vítěz, ten míč kulatý, věc je závodná.